Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Napadlo vás někdy, jak vypadá třeba kino nebo divadlo nebo kulturní dům v době, kdy se tam prostě neodehrává žádná kulturní akce? Je to teda jako napadlo a tak jsem se rozhodl, protože jsem měl tu příležitost to prozkoumat. Tak pojďte se mnou, pojďte, podíváme se. Takže jako první jsem vešel tady do jednoho ze sálů tohohle kulturního domu. Jak vidíte, je tady tma tmoucí, jen jsou znát stoly s bílými ubrusy a do té tmy svítí kovové části židlí a stolů, takže zjevně tady od někud dopadá světlo, ale bohužel není vidět ani na jeviště, což je škoda. No a to světlo sem asi nejspíš tady dopadá někde ze stropu, jo, tamhle, jasně. Další místo, které spolu můžeme prozkoumat, je tahle ta chodbička, která přiléhá k tomu sálu, kde jsme byli před chvilkou. Takže první umyvadlo se záchodem, jak vidíte, je to tady opuštěné, liduprázdné, ale rozhodně ne zanedbané. Ale další záchod, taková zvláštní vodovodní baterie, že jo? No a to neuvěříte. Jo, je tady třetí záchod. Ovšem tady, hojte, tady je šatna. Pojďme se podívat, jak vypadá taková šatna herců, nebo zpěváků, nebo umělců, prostě účinkujících. Teď je samozřejmě taky prázdná, takže tady můžou být až čtyři lidi se připravovat na nějaké to svoje vystoupení. Ten malinký stůl, tedy jako určený pro chlebíčky. No a jinak taky zvláštního. Tak se pojďme ještě podívat, jestli tady najdeme nějakou další místnost, která by mohla být zajímavá tady v tom opuštěném kulturáku. A našel jsem, přátelé, tenhle ten salonek, asi nejspíš nějaký salonek pro nějakou uzavřenou společnost. Všechno připraveno, takže jestli je libo kávu, kávor je připraven, tamhle jsou mlíčka, šálky, počálky, všechno je připraveno. Je takový výklenek, tady je co, dá se tam někam jít. Ne, je skutečně jenom výklenek, nic víc. No a takže se asi pomaličku můžeme vrátit ven zpátky z toho kulturáku. Co to bylo teďka? Myslím, že jsem tady sám. Tady už jsme šli samozřejmě po téhle chodbě. A tady je ještě jedna šatna. Jo, jo, tady je ještě jedna šatna. To bude taky prázdná, jenom tady ta doutnavka to tady všechno hlídá. Tak jo, přátelé, tak já myslím, že asi nic moc dalšího už tady nenajdeme. Takže jestli se vám tohle video líbilo, určitě dejte like. Jestli chcete vidět nějaká další podobná videa, dejte odběr. A díky, že jste se dívali. A loučí se s vámi z opuštěného kulturáku Lord Paulus a mějte se pěkně.